Zdravím vás lidi u malého pokračování, co se týče připojování nebo spojování baterií. A tak nějak jsem si říkal, že vám to dotočím. Jinak berte to tak, že já ten battery pack nepotřebuju sestavit jako profesionál. Já ten battery pack nepotřebuju mít hezký. Já nepotřebuju řešit nějaký přechodový odpory. Já de facto nic nepotřebuju řešit, jo, jestli tady jsou nějaký, jestli to je dimenzovaný, nedimenzovaný, prostě mám to udělané tak, že já to tady vyrobím ještě tři tyhle řady a pak to prostě dohromady tři ty řady spojím obou stranou páskou, takhle to k tomu přiložím a jak jsou tady ty propojky, že jo, tyhle ty, tak pak tady vyrobím propojky, jenom tam položím na to drátky, přiletuje a natáhnu si tady dvě hlavní, tu šestnáctku vlastně, tu šestnáctku natáhnu, takže mi vždycky pár drátků mi vždycky z té šestnáctky půjde takhle sem, to k tomu přiletuju a pak to celý zabalím do potravinářské folie a vytvořím nějakou bedínku dřevěnou a zaleju to celý do podlahového lepidla, protože nehodlám prostě akceptovat to, že by tady mohlo tohleto splanout a že by prostě mi to tady jako spálilo tu boudu, že jo, protože za prvý bouda není moje a za druhý nechci prostě dopadnout tak, že by mě to tady jako zabilo nějakým toxickým jedovatým plynem, který pak vzniká vlastně při tom hoření. Takže jsem si vyrobil, ukazoval jsem to v shortu, vyrobil jsem si takový dvě dřívka, jenom jsem to takhle, vlastně jsem to slepil páskou, že jo, dal jsem to mezi dvě dřívka, sletoval jsem to, vůbec jsem to neřešil. A jediný co, když už teďka tohleto už se mi balancuje, jo, tohleto už se mi balancuje, a jak jsem říkal, když ty články pak k sobě připojujete, tak vlastně tam je důležitý ten proud, jo. Ten proud je v datasheetu a já vám to následně ukážu. Tady prostě to jsou články, které jsem někde našel u popelnice, když jsem šel vyhodit odpadky, tak tam prostě ležely baterky. Takže prostě jsem si ty baterky vzal. A bohužel není na nich označení, bylo to z nějakého vysavače nebo z něčeho takového, prostě jak jsou ty domácí roboty. Takže vůbec nevím, jakou mají kapacitu, jaký mají mít proudy, prostě nic o nich nevím, ale tak si říkám, že posloužej dobře, že jo. A tohleto, celá ta řada má 4,12, tyhle ty mají, schválně to změříme, tyhle ty mají 3,85, jo. Takže já když si to tady přepojím na proud a vlastně tím měřákem je pošlu do paralelně, jo, jakože bych je připojil do série, protože tady mám mínus, tady je mínus a tady jsem si to takhle vohnul, aby mi to tady na to dosedlo, jo, to znamená, že já vím, že tam je nějaký kontakt, tam je, a když tuhle tu trochu vybitou připojím k celý téhletý řadě, tak by tady měl týct nějaký obrovský proud, že jo, asi nejspíš. Vyrovnávací, aby se ty články všechny aby se zbalancovaly, jo. A teď podívejte se na to, tady mám ampéry, mám přepnutý měřák, tady to připojím a podívejte se, jaký tam teče vyrovnávací proud, jo. Takže já to tady ještě zkusím nějak víc k tomu přito, ale je vidět, že to je 120 mA a že 120 mA je naprosto v pohodě vyrovnávací proud, jo. Takže žádný stres, prostě mě to tady před chvilkou ukazovalo asi 200 mA, jo, ale prostě je to opravdu zanedbatelný proud, jo. Takže ať tady s tím hejbu, jak tady s tím hejbu, aby tam vzniknul nějaký ten kontakt, jo, tak ten vyrovnávací proud je malinkatej, takže nemůže se stát, že by došlo k poškození těch článků, jo. Takže je dobrý si to vyzkoušet, je právě dobrý si to vyzkoušet takhle, že když to spojujete,
protože čím silnější články, tím větší vyrovnávací proudy, ale tohle to je zanedbatelná hodnota. Jo, takže co se týče tohohle, tak celá tahle řada paralelně zapojená prostě má malinkatý vyrovnávací proud. Jo. Takže když bych to chtěl třeba spojit s tímhletím, jo, teďka, kdybych to tady vzal, moment, jo, tady to plusom dolů, kdybych to chtěl třeba teďka propojit celou tuhletu řadu, jo, tak vlastně já vím, že tahle ta řada je, těhle těch 8 baterek je podbitejch, ale dohromady zvládají třeba 8 ampér dobíjení, jo, v tuhle chvíli. Takže kdybych to propojil s touhletou řadou, která je nabitá na 4,15, tahle ta na nějakých 3,7, tak kdybych je propojil paralelně, tak kdybych to měřil, tak vlastně tak si vím, že si můžu dovolit nějakých 8 ampér, aby tam teklo. Jo. Takže to spojování těch článků prostě je jednoznačně daný tím datasheetem a těma proudama. Jo. Takže když ten pak vymýšlíte, tak není co řešit a opravdu stačí jenom přemýšlet a trošku měřit a hlavně jako parametrům věřit. Takže, jak říkám lidi, a tohleto jsem si vyrobil dneska, tohle jsem si vyrobil dneska, teďka nějaký články dobíjím, abych je mohl spojit paralelně, abych je nespojoval úplně vybitý a úplně nabitý. A vytvořím si ještě 3 tyhle řady, a slepím to normálně obou stránkou a pak tady prostě nastřílim na to klemy, má mi přijít balancér, takže pak na to připojím balancér, respektive vytáhnu si z toho dráty k balanceru a následně pak vyrobím nějaký ten kastlíček dřevěný z nějakých fošínek a koupím to stavební lepidlo na dlažby, takovýto flexy a opravdu celý ten pak zabalím do potravinářské folie a celý ten pak zaliju prostě tím flexilepidlem, aby nemohlo dojít prostě k tomu, že by mě to tady ublížilo, nebo že by to někomu ublížilo. Takže co se týče tohohle lidi, mám to takhle vymyšlený, je to ten můj přechodový pák na dobu, než prodám, než odvezu do sběru baterky a než nakoupím baterky a říkám si, uvidím, jaká to bude kapacita, mělo by to být 40 Ah zhruba na 16,8 V, což pro mý potřeby na Wi-Fi a tak na světlo není málo, že jo. Takže sám jsem zvědavý, jak to dopadne, jak to bude fungovat. Rozhodně ty autobaterky stojí úplně za prd.